Strana 52 cvičení 2 přečteme si zadání. Vypočítejte obsah mnohoúhelníku, který tvoří síť kvádru. Obsah mnohoúhelníku. Vidím, že ten mnohoúhelník se skládá 1 2 3 4 5 6 obdelníků, ty strany, nebo ty hrany jsou různě dlouhé. To znamená, že bych měl vypočítat obsah každého z těch šesti obdelníků a to sečíst? Ne, nemůžu si nějak pomoct? Tady je napsáno, že tvoří síť kvádru. To by mi mohlo pomoct. Jo, a já už vím jak. Protože v síti kvádru jsou protilehlé stěny vždycky schodné, stejné. Takže obsah této stěny je roven obsahu této stěny. Teďka tyhle dvě malý obsah této stěny a této stěny a tady tyhle dvě. Takže vlastně já budu počítat jenom tři obsahy. Jak to udělám? Čili, čili to celé, ten celý obsah mnoho úhelníků, co tvoří síť kvádru, bude dva krát S1, S1 plus, čekat, já si to budu umazávat, abych to měl pořádek, plus 2 S2, to zase, teď už jsem se vypořádal s tímhle, plus 2 S3. Takže tři různé obsahy budeme počítat. No, tak, vezmeme to po pořadě. Dvakrát a v závorce bude výpočet obsahu tohohle obdelníků S1, takže 80x40. Takže tady tohle už máme jednou a dvakrát. Plus dvakrát S2, to jsme si říkali, že to jsou ty malé. Takže tady je nahoře šířka, takže v závorce 20 krát a teďka vlastně ta výška toho obdelníku je těch 40. Takže to už máme tyhle dva obsahy plus 2 krát a teďka. Aha, a tady to nemáme nějak popsané. Takže jestli je tohleto společná hrana, tak by měla měřit 80, 80 krát a tady je společná hrana. Tady ta s když bychom to složili, takže tady je to 20. Tak 80 krát 20 a já už můžu počítat. Celý ten obsah mnohouhelníku rovná se 2 x 8 x 4, to je 32, takže a dvě nuly, 3200 plus 2 x 2 x 4, 8 a dvě nuly, 800 plus 2 x, to je 16600. Tak, teďka ještě 2 krát. Takže to máme 6400 plus 1600 plus uh, 3200. A teďka s obsah rovná se. Takže tisícovky 6, 7, 10 tisíc a k tomu ještě stovky 400. A tady je 600, tak to je další tisícovka, to je 11 000. A ještě těch 20, 11, 20, 200, 11 200, doplním 11 200 mm čtverečných. Tak, a já se ještě podívám na řešení. Jo, řešení máme stejné, ale pozor, oni uvažovali ještě trošku jinak. Dvakrát. Aha, a tady jsou ty obsahy. Jo, takže na to se ještě podíváme. Takže já si vezmu tady tušku, takže oni tady ještě uvažovali jako dvakrát a dvakrát všechny ty obsahy dohromady, takže tady ten řádek by potom vypadá jako dvakrát 3200 Plus kolik? 2 800, plus 1600. Tak to zkusíme. To máme 45600 krát 2, 11200. Fajn. Takže jsme si ukázali vlastně dva způsoby. No a na vás je, abyste si jeden z těch způsobů vybrali, přerušili video a já teďka tady na něco koukám. Takhle, takhle a to hledám do kroužku. Jestli vám to něco napoví. Takže přerušte si video a za chvíli se sejdeme u porovnávání řešení. Tak máte, co jsem vám chtěl napovědět? No, to, že pokud počítám nějaký obsah, musím mít stejné jednotky. No a tady jasně vypadají výhodněji ty centimetry, takže 70 mm rovná se co? Kolik centimetrů? 7 cm. Tak a nyní už se podíváme na řešení ano, takže jste se. Tady je ten jeden způsob, vypočítali jste si ty tři obsahy, vynásobili dvěma a váš výsledek 386 cm2. Takže jsme si co? Procvičili výpočet obsahu mnoho, mnohoúhelníků, ale pozor, tento mnohoúhelník má síť kvádru a to se nám ještě tohle bude hodit.